Takže čau lidi, tady Macbeth, možná mě znáte a dneska vás vítám u nového videa takového speciálního. Je z Buletecha a dneska je za prvé Silvestr a za druhé je mod v Buletechu Sabotáž. A já už nebudu dál kecávat a jdem rovnou na to. V Sabotáži to je v podstatě něco jako stand-off, že protivníci, nebo vy máte bombu, snažíte se buď položit nebo zabít vedlejší tým a obránci se snaží obránit proti tomu, aby nezabili. Aby zabili druhý tým a aby nepoložil ten druhý tým tu bombu. A nebo tu bombu samozřejmě můžou defuzovat. My teď jsme útočníci, takže já si vezmu třeba bombu. Jak vidíte, je tady prostě speciální bomba, je tady AP. A ještě každou hru si můžete vybrat svůj postup, takže je to zároveň i trošku jako Rainbow Six Mobile. A prostě že postavy oni pořád mají své schopnosti, což je dobrá výhoda. Takže pak se dají různě nakombit týmy. A první kolo jsme vyhráli, a když vidíte, že už jsem za tu postavu hrál, tak už si nemůžu si jít znovu, takže si musím vzít někoho jiného. Teď budeme obránci a uvidíme, jak nám to půjde. Tak jo, jsme jako obránci a teď si budeme snažit prostě bránit. A zároveň si tady můžete brát i upgradey tady na zemi, jak vidíte. Takže to ponechává i to jako Buletecho prostě. A zároveň je to samozřejmě ze zhora, takže to je jasný, že jo. Že je to Buletecho. Moc her, jako kde jsou takhle ze zhora a je tam jako bomba, úplně není. Mě tady tenhle mod dost baví. Začal jsem ho hrát teprve nedávno. On je takový limitovaný, on tam je vždycky třeba na jeden den, pak se na týden oddělá a pak je tam zase na jeden den. A tentokrát to vyšlo přímo na Silvestra. Střídá se to takovým druhým módem a to je 5v5 střílečka, prostě že se snaží dva týmy po 5 a snaží se vystřílet. A tady to mě určitě baví. Tak jo, teď jsme obránci, protože tady nemáme tu bombu. Budeme se snažit bránit naše území. Jsem teď invisibilitu, protože jsem rychlejší, tak abych stihl doběhnout tady. To se moc nepovedlo. Oni byli někde tady a uvidíme, jak to dopadne. Tady, když to vidíte, jsou tu mapu, je dost zajímavě udělaná. A tady vidíte různý vchody prostě, kudy je Ačko, kudy Bčko a takhle. Což je extrémně dobrý. Líbí se mi to jako. Teď vlastně defuzuje tu bombu, aby nevybouchla. Uvidíme, jestli to stihne. Jo, nakonec to stihla. Nevybouchla, takže to je dobrý. Teď budeme útočit. Musíme vzít bombu, jestli nám ho nikdo nevezme. Ne, nevezme. Vezmeme bombu. A půjdeme na Ačko. To je dost zvláštní říct, že půjdeme na Ačko v Buletechu. Už teď někdo byl. Já zkusím hlavně položit bombu, pak ji uchránit. A dobrý, vyhráli jsme. Zkusíme to ještě párkrát. Vezmu se asi Stalkera. Jsme teď defensři, nebo Blota radši. Teď jsme defensři. Jinak doufám, že si užíváte Silvestra. Když je dneska. Si ho užijte, hlavně pozor na nějaký výbušně a takhle, ať se vám nic nestane. A já půjdu tady tudy na Ačko. Uvidíme, jestli vůbec někoho potkám tady. Samozřejmě, že tady někoho potkám. On se mě vůbec nevšímá. A že vůbec se mě ani nevšim. Že bych tady byl vůbec. A vypadá to, že už tady nikdo nejde. Půjdeme naproti. Tady je bomba, takže se budeme držet u bomby. Oni pro tu bombu budou muset přijít a vyhráli jsme. Vezmeme si Stalkera, protože se může zneviditelnit, to je dobrý pro atakery. A pak další hru můžeme zkusit třeba Reven, jak mám tady, toho nejvíc vylepšenýho.
Sice nemám bombu, ale půjdu na Ačko. Abych odlákal trošku pozornost. My se budou myslet, že jdu na Ačko. Že naštím na Ačko, ale přitom půjde na Bčko. Ne, tak jdem nakonec na Ačko. Si to asi rozmysleli. Asi si to rozmysleli, takže jsme tady na Ačku. Tady je většina lidí. Oh ne. Tam byl zrovna blot vzadu. Zkusíme toho Ravena. Já jsme nejsilnější postava jako v té síle, v té jako pěsti. Tak jo, jsme obránci. Jo, už jsem dostal, ale tam tady jdou všichni se. No to byl schovaný za rohem. Uvidíme, jak se s tím popere, náštívej. Už plentli bombu. No, byl na Bčku. Kde Bčko? Tady až Bčko. Jsme prohráli. A dáme si ještě další. Tak jo, vezmeme si podle toho svém, budeme atak 3, takže si vezmeme stalka. Tak jo, zkusíme vzít bombu. To bude takový zajímavější. Vezmeme nějaký upgrade a jdeme na to Bčko. Tady nemusíme brát náboje, to je nekonečné nábojů. Takže to aspoň nás to nezdržuje, že jo? Dobrý, 2v1. Ne, 4v2. Jo, bylo 300 HP jenom. A to nedopadne asi dobře úplně, to asi nezachránil. Bohužel jsme prohráli první kolo. Třeba to ještě otočíme. Ach jo, vyšel záda. To jsem neměl šanci. No ona. Bohužel jsme prohráli. Pokusil bych se ještě možná vyhrát. Bylo by to dobré. No je to úplně takový zvláštní, jak jsem zvyklý na třeba Battle Royale nebo na Sola. Tak prostě je to takový divný, že prostě říkám, že vezmeme bombu a půjdeme tam na Ačko a na Bčko, jo. Je to takový zvláštní. Ale teď půjdeme na Ačko. Jsme obránci. Tady jsme minule umřeli, protože nám někdo šel záda. Když jsem u něj, tak nám to dává menší ten. On má nějakou takovou schopnost. Proč neberete fialový upgradey? Já si tady radši poberu fialový upgrade, aby mě jen tak nezabili. Běžu za váma. Je tady někdo? Jo, je. Jsme se vyvedlo, ale tak máme tady bombu. A oni si pro tu bombu budou muset jít, že? Dobrý, první kolo jsme vyhráli. A zkusíme vzít třeba Blota. Ten je za mě na tu obranu asi nejlepší, protože má ty zdi takový. A když se ta zeď položí dobře, tak může dost napáchat škod ten Blot. A jo, my jsme útočníci vlastně teďko. No tak to je dobrý, no. Já jsem se... Jo. Dobrý, tak já jsem se spletla, jsme útočníci. Doufám, že to nějak půjde, ale... Uvidím. Co? On mi vypnul přes tu zeď? On mi prostě vypnul přes tu zeď, přes kterou se nemá dát jít střílet. OK, tak to je dost zajímavý, no. Myslím, že by to tak nemělo fungovat, ale nevím. Třeba tenhle sniper může přesto střílet. Je to 1-1, tak uvidíme. Budeme defense 3. Ale jsme asi třeba Revengera. Tak jo. Já asi rovnou běžím na Ačko, tam to asi nejvíc znám.
tady je bomba, takže teď se vyplatí chvilku počkat, vy pro to bombu budou muset jít. Se nepočkáme. Já si taky s někoho takový. Tam dobrý, vyhráli jsme, to jsem nedal ani jeden kill, ale byl jsem docela dobrá podpora aspoň. Možná bych dal poslední hru tohohle silvestrovského speciálu. Tak jo, jako první budeme Defense 3, takže si berou blota. Koukneme se na mapu. Aha. Si budeme spolňovat. OK. Zajímavé. Já půjdu asi na Bčko, tam to bylo asi víc ohroženější. Jo, tak mi jdou středem, OK. Vůbec nikdo v téhle hře nebere upgradey. Ale vůbec nikdo. Ach jo, já jsem dával tu schopnost, ale nesíl jsem to. Tu asi už nedá. Jedna věc, že... Tak první kolo jsme prohráli. Doufám, že ještě to zvládneme otočit. Vezmeme si Slowcraft. Tak jo, já si vezmu bombu. Rovnou jdu, no třeba na Ačku. Ne, jdu za tím. Jsme drželi pospolu, když jsme tým. A jo, ona měla brokovnici, to jsem se neměl přibližovat. No tak, bohužel jsme poslední hru prohráli, ale to vůbec nevadí. Budu rád za to, že mi dáte like a odběr a že jste se na to dodívali až do konce. A loučí s vámi Macbeth. Čau!